Tak když jsme byli u té lásky, která je v šanzonech jako to gro, jako opravdu, každý druhý šanzon, co známe, co máme rádi, co hrajeme s Martinem už 9 let, tak je většinou o lásce. A je to o emocích, takže trochu přitvrdíme. Ne na hudbě, nebojte se, ne na hudbě, ale na těch emocích. Teď vlastně hrajeme po druhé, Martine, po druhé? Po druhé to je, že? Co hrajeme? Tady bylo to píseň. Aha. Po druhé hrajeme tenhle ten známý francouzský šanzon. A vím, že někteří z vás neumí francouzsky, nebo třeba většina z vás, ale moc se mi líbilo, že tenhle šanzon zpívala, nebo zpívá ještě Lara Fabian, která hovoří a zpívá v mnoha jazycích. A u téhleté písně ona měla takovou strašně zvláštní myšlenku, je velmi sympatickou, že pokud něco řeknete nebo zaspíváte od srdce, a je to opravdu, je to upřímné slovo, tak je jedno, v jakém jazyce to povíte. Je v tomto to srdce. Takže vám nepovím, o čem tady tahleta skladba je. A budu moc ráda, kdybyste ji cítili stejně jako já. Bude se, že svým jsem nemocná. Avec moi, près de ma radio, comme un procédure.
na tom prvé.